Tak. A teď bych chtěla pozvat dalšího představitele nakladatelství Klet, paní Petru Káleckou. Jste s námi? Dobrý den. Dobrý den, doufám, že ano, jsem tady Ano. celou dobu, tak doufám, že mě Ano. slyšíte, všechno v pořádku. Ano. Slyšíme vás, vidíme vás. Děkujeme. Perfektní, takže já vás všechny tady zdravím, posílám pozdrav z Chrudimi a rovnou nasdílím prezentaci, o čem tady dneska bude řeč. Jenom v úvodu, abych se krátce představila pro ty z vás, kdo mě neznají. Moje jméno je Petra Kálecká a funguji už léta jako lektor, učitel ruštiny a angličtiny, přičemž čerpám z obou těch jazyků. A to nejenom pro výuku, ale i pro tvorbu různých doplňkových materiálů pro nakladatelství Klet. Krom autorství právě časopisu zmiňovaného Krásný žurnál, tak se možná s některými z vás známe už z webinářů, které kolega tady zmiňoval, takže možná jsme se s někým už setkali. Dnešní téma, doufám, že je vidět ta prezentace, v pořádku, Česko, technicky, dobře. Dnešní téma je aktuální, budeme se bavit o online výuce a maximálním využití prostředků takzvaných ICT. Poslední léta na nás jako učitele si myslím byl kladen velký až nápor, aby jsme co nejvíce zapojovali do výuky, někdy až na úkor těch klasických metod. Korona situace tento celý proces urychlila a bohužel dneska už nám nedala na výběr a je vlastně momentální výuka je pouze o využívání těchto moderních metod a online výuky. Nicméně furt to neznamená, že se musíme vzdát vlastně té klasické výuky a je možné to nějak nastavit a vybalancovat. Ráda bych mluvila o jaksi vybalancování nebo nastavení rovnováhy mezi těmito dvěmi světy, tudíž mám na mysli klasické a moderní metody. Ne vždycky je to možné, zejména právě v dnešní době, ale zkusme se na to podívat, jaké plady a zápory nám tyto dva směry přináší, ať si vlastně z toho můžeme vybrat nejen do budoucna, až ta výuka se, řekněme, zestabilní a bude to možné ve třídách a využívat jenom to, co budeme třeba v rámci online. Nebo plady klasické výuky jsou na snadě. Určitě, zejména teďka je to jasný, je tam ten kontakt, je tam ten lidský element, který nám online výuka poskytnout bohužel nemůže. Je to komplexní komunikace, která zejména právě při výuce jazyků, to pro nás jazykáře, je nenahraditelný. A byť všechny ty různé platformy, o kterých dneska tady bude řeč, simulují do značné míry tu komunikaci, není furt na face to face. Takže bohužel tohle to nám počítač nikdy plně nenahradí. Na druhé straně máme tu pro vyvážení spoustu kladů těch moderních ICT metod. Je to hlavně flexibilita, operativnost, variabilita, můžeme to nazvat jakkoliv, zejména práce, možnost práce na dálku, krásně se dá střídat práce vlastně jednotlivců, ve dvojicích, skupinkách, frontální výuka a podobně. Do značné míry je to něco, co je in, co je zajímavé, atraktivní pro zejména mládež, mladé studenty. Otázkou je už zase dneska, už jsme až moc možná v té přerušlé míře, kdy už toho je až příliš a možná sami studenti by se rádi vrátili do té staré dobré školy, prostě do lavic. Nicméně prostě proto jsou prostředky moderní komunikace. A z našeho pohledu, z praktického,
Je to hlavně opakovatelná využitelnost těch různých materiálů. Jestliže si už připravíme nějakou prezentaci, nějaké materiály, tak není nic jednodušejšího, než to potom nazdílet, používat znova, což je mnohem jednodušší než při té klasické výuce, kde minimálně se to musí rozkopírovávat. Někteří z nás, a teď říkám z nás, nejenom z vás, protože já budu tady asi v čele, mohou bojovat při online výuce s technickou náročností, byť mohu stát nějak v čele té mladší, řekněme, generace, která má všechny ty ICT už maličku, furt s tím bojuju. Snažím se nezůstat pozadu, získávat nějaké nové poznatky v tom. Nicméně nebudeme si to nalhávat technicky, je to občas náročné právě v kombinaci se studenty, signál, připojení a podobně. Ne vždycky je to v našich rukách to všechno ovlivnit, nicméně tak to hold je. O té omezené interakci už jsem mluvila, ta lidskost tam bohužel chybí. A hlavní asi mínus té online výuky může se zdát, je nějaká monotónnost. Prostě sedíme před počítačem a pasivně přijímáme nějaké informace, které nám ten učitel se snaží vtlouct, lidově řečeno, do hlavy. Pojďme se podívat, jak bojovat s tímhletím krokem, což je klíčové téma dnešního mini webináře. Protože online výuka nemusí být automaticky pasivní výuka. Zaměřme se na to, co jsem říkala už na začátku. To spektrum, ten záběr těch moderních prostředků ICT je opravdu široký. Zkusme tedy z toho využívat maximum. V dnešní době, rok po první vlně koronavirové, už pro vás nebude nic nového, že se dá simulovat třída prostřednictvím různých platform. Může to být Skype, MS Teams, Zoom, tak jak jsme připojení dneska, z těch nejčastěji používaných, okrajově to i WhatsApp, Messenger. Zcela nedávno jsem se setkala s novou platformou, nevím, jestli jste o ní slyšeli vy, je to takzvaný GatherTown, vychází to z anglického prostředí a je to skvělé pro zejména základní školy, protože je to hodně hravé prostředí, simuluje to svým způsobem trošku takovou hru, kde tam ty žáci mají své třídy, pohybují se po parku a je to hodně takové jako hravé, takže to můžu doporučit, je to zdarma. Když se dáte gather.town, tak vám to nabíne, tuto možnost, pro ty z vás, kdo jste o tom neslyšeli. Takže to je takový základ té online výuky, musíme mít nějaké to prostředí. Druhý bod, jak odpasivnit, kdybych to tak měla nazvat, ty naše hodiny, je vlastně zavést tam co nejrůznější interakci, aby to nebyla jenom frontální výuka. Využijeme toho, že jsme jazykáři, nám nejde o to předat nějakou teorii, nejde to dějepis, kdy musíme odvykládat, co se stalo od do. A máme to spektrum možností opravdu široké a ta frontální výuka může být opravdu jenom okrajová, kdy něco vysvětlíme. Využijeme těch možností, těch platform, kdy můžeme snadno a hravě vyvolávat jednotlivce, dát jim prostor, ať už to je to zvednutí ruky ve Skypeu, to je třeba s prostřednictvím smajlíků a podobně. Můžeme snadno pracovat ve dvojicích a skupinkách, zejména Zoom je na tohle vhodný, asi budete znát funkci rozdělení do skupinek, kde je možné jim nastavit vlastně časový limit, kdy se to studentům i ozve nebo ohlásí, zbývá poslední minuta do dokončení úkolu, kdy jim navíc můžete nahlížet do těch skupinek, takže je kontrolovat, jestli skutečně dělají to, co mají. Určitě velká část naší práce se přehodila do samostatné činnosti těch studentů, ať už to může být na hodinách nebo formou domácích úkolů či projektových dlouhodobějších úkolů, pro které je právě ten online svět skvělý, že se dokážou snadno sejít v těch domluvených skupinkách. Takže na to bych kladla
důraz. Kromě různorodé interakce bychom měli využívat co nejrůznější zadání. Ta platforma, kterou zvolíme, je samozřejmě základ. Můžeme komunikovat dál e-mailem, posílat zadání, úkoly v příloze, využívat chat, tak jak to hojně využíval kolega tady. Dá se vlastně využít to online prostředí, to, co nám normální klasická výuka vlastně neumožní, a pracovat s internetem, přešířit to, co vlastně nabízí. Já s tím budu potom pracovat na ukázce práce s časopisem Krásný žurnál, takže k tomu se dostanu. A určitě je tady na snadě využívat překladače, online slovníky, což je prostě velký pomocník pro všechny, kdo se zabývají jazykem. A poslední komentář k tomu, aby jsme nebyli pouze pasivně sedící před těmi monitory, je samozřejmě snažit se zapojovat všechny jazykové dovednosti. Není to jenom o poslouchání. My mluvíme a studenti poslouchají. Můžeme číst, psát, mluvit a prostě nasimulovat co nejvíc situací pro všechny tyto kompetence a rozvíjet je co nejvíc harmonicky nebo prostě v rovnováze. Pojďme se nyní názorně ukázat, jak tedy můžeme skloubit klasické a moderní přístupy na konkrétním případě s časopisem, neboť to nemusí být většinou volba buď klasická výuka nebo moderní. Můžeme to kombinovat a využívat pozitiva obou těch přístupů. Když se bavíme tedy o časopisu Krásný žurnál, časopis si můžeme představit, že je vlastně způsobem definice takového toho starého klasického přístupu. Něco, co si vytiskneme, rozdáme studentům, oni si to přečtou, my si s tím o tom bavíme a tak dále. Nic proti tomu, samozřejmě i takhle je možné po staru, řekněme, pracovat s tím časopisem, ale není to jediná možnost. A zejména právě poslední rok jsme se snažili to uspůsobit tak, aby se s tím dalo pracovat co nejvíc interaktivně a právě v tom online prostředí. Takže krom klasických článků a zadání, které jsou rozšířeny hlavně o samostatné jakoby pracovní listy, kdy to můžete rozposílat třeba jenom jednotlivou stránku z toho a zadat to jednoduše jako domácí úkol pro samostatné vyplnění pro studenty, tak tam jsou různé online zadání, online testy, práce s internetem, práce vlastně jakoby simulátor orientaci v cizojazyčném, ruskojazyčném prostředí a určitě stojí za zmínku videa v rámci poslechových aktivit, které jsme rozšířili tak, aby to bylo právě s samostatným pracovním listem a ty studenti s tím mohli pracovat i samostatně v rámci třeba domácího úkolu. Nebo je možné, vždycky tam je spektrum různých aktivit ke každému tomu zadání. A je na vás, jestli máte chuť a čas a prostor se tomu věnovat vlastně na hodině a projít to různými interaktivními způsoby jakoby předposlechových zadání, pak samotný ten poslech, kde je super, že vlastně ty studenti si to pak můžou sami pustit, nastavit si případně titulky, kdy u většiny těch YouTube zdrojů je možné si tam právě přidat ty titulky, individuálně si to přehrát podle toho, jak to slyšeli, případně víckrát a podobně. Takže to je určitě velká výhoda při samostatné práci s tím videem potom. Můžeme s tím pracovat tedy nejen na hodině, ale tedy samostatně doma.
Můžeme využívat ty články k čtení samostatně, každý pro sebe nebo nahlas. Z tohohle důvodu jsme tam vlastně po posledním roce zavedli i přízvuky, takže doufám, že tohle to vám ulehčilo tu práci s časopisem jako takovým. A my se podíváme na nějaké ukázky z nadstavby časopisu, jak s ním můžeme pracovat online. Já se tady zastavím a kouknu se na chvilinku na chat, jestli se k němu dostanu. Tak já se vrátím. Tak koukám, že tady... jsou nějaké známé duše, že už jste byli na mých webinářích, tak jsem ráda, že tady se střetáváme znovu. Tak, koukám zpětně ještě na dotaz paní Violy. Chtěli se zúčastnit webinářů, nemůže vyplnit přihlášku na webinář. Myslím si, že by to neměl být problém. Jestli problém je jenom v tom, že jste zatím studentka pedagogické fakulty a tudíž tam, jestli jde jenom o vyplnění toho políčka školy, tak tam můžete prostě napsat, myslím si, třeba i školu jako PDFMU a tím je to vyřešené. Zkuste to, myslím si, že technicky by to takhle mělo jít, jestli jsem pochopila správně váš dotaz. Tak, pak je tady další dopis. Časopis je zasílaný jako celek, pokud jej přepošlu studentům, mají k dispozici i řešení. Aha, tak to je dobrá připomínka, jasně. Tak se to dá samozřejmě ostřihnout, že to je PDF-ko, tak jakoby... vymazat, odstřihnout si tu poslední stránku, případně přes JPEG to upravit. Můžeme zvážit s grafičkou a s další redaktorkou, jestli to nějak řešit to trošku jinak. Ale ano, děkuji za připomínku, to může být problém samozřejmě. Není záhoda, aby studenti dostali rovnou řešení na podnoze. Tak teď zatím tady k vašim dotazům a my pokračujeme na konkrétních případech časopisu. Poukázku jsem zvolila zářijové číslo tohoto školního roku, kdy v úvodu vždycky je tam vlastně sekce z kalendaria, kde tentokrát měli vyhledávat jednotlivé svátky na webu. Je to prezentace toho, kolik různých svátků se dá vlastně slavit. Je to poměrně zajímavé. A zase hlavní věc, co tím sledujeme jako metodologicky, je orientace na ruskojazyčném webu. Plus to, že tam jsou opravdu občas zajímavé svátky, tak může působit i jako zajímavé zadání pro ty studenty jako takové. Takže zadání pak zní Rabotete v párach, jediný z vás pasmotret spisek prázdnikov, které je prázdnujúca v júli, a vtroj pasmotret prázdniky v augustě. Oni je pak vlastně porovnají, najdou tam typy svátků třeba profesních nebo v kontextu se zvířaty, s jídly a podobně. A vidíme ukázku, jak to vlastně vypadá na těch, na tom webu a můžou si tam vlastně rolovat a vybrat si, co z toho chtějí. Druhá ukázka ze stejného zářijového čísla ze strany 3, kde zadání zní najít informaci o nebezpečné zemi. Takže opět práce s ruskojazyčným webem, kde na tom odkazu jde nám tentokrát celkové zorientování se v textu, protože mají tam článek o nebezpečných zemích a mohou si vybrat jednu zemi, která je zajímavá jako pro ně. Dá se to pak právě zpracovat třeba jako projektovým způsobem, kdy ve dvojicích bude mít každá ta dvojice jinou zemi a můžou porovnat nějaká fakta. Ideální pak na procvičování čísel, vidíme tam v té ukázce stolice Bagdad, index terorizma, index prostupnosti a je tam krátká vlastně informace
takže to nezabere studentům hodně času a tím, že si pak vlastně vymění tu informaci o těch jednotlivých zemích, tak musí zároveň, je to poslechové pak cvičení pro ně, sdílet tyhle informace, můžou se navzájem ptát, takže pro projekt si myslím, že to je zajímavé variabilní zadání. A do třetice je tu ukázka z listopadu, nebo zmíněné listopadové číslo, kde se pracovalo s e-shopy a tentokrát to bylo cílené na vyhledávání nějaké konkrétní informace. Vhodné je tudíž i pro začátečníky, aby se opravdu zorientovali na tom webu. Může jít o základní otázky, kolik co stojí, jak je to velké, v jakém balení, kdy je možné to doručit. Praktické informace v ruském prostředí. Takže věřím, že užitečné a zajímavé pro studenty. Další ukázka je pak z časopisu říjnového, kde v té hravé sekci byl AZ Quiz, že znáte všichni z televize, co by ukázka jakoby klasické hry. Kdybychom byli v normální třídě, tak krásně vytvoříme skupinky po třech, kdy jeden z těch žáků je moderátor, druhý jsou hráči, a hrají podle pravidel, tak jak to znáte v televizi. Pravidla jsou vysvětlená i v tom časopise. Je to pro procvičení reálí ruských. Vidíme tam otázku třeba typu, jak nazývat se samý balčový pravoslavný chrám v Míre, což čte vlastně ten moderátor a nápověda zní KC, co by vlastně první písmenka, kdo to ví, přihlásí se, Krista Spasitele, správná odpověď, zabere políčko, hraje se dál. Tak by to bylo klasicky ve třídách, kde prostě vybarvíte, označíte v rámci pyramidy ta svá slovíčka, vaším cílem je vlastně propojit všechny ty strany pyramidy. V online světě je možné to zahrát taky, se můžeme jim to zadat formou rozdělení do skupinek, třeba přes ten Zoom, jak jsem zmiňovala, kdy se vlastně jeden moderátor má k dispozici i výsledky k tomu, čte, takže pro něj to je vlastně praxe čtení, ostatní pro ostatní dva, to je vlastně procvičování poslechu plus reálie, můžou se hlásit přes smajlík nebo tu zvednutou ruku a podobně. Online další využití časopisu je opět říjnové číslo tohoto školního roku, kde na straně 5 je přímo online test přežití, kde jinak je uvedený, inspirován právě tím internetovým testem, je uvedený jeden test, jak přežít v divočině. Myslím si, že ty vlastně testy jsou mezi mladými vždycky populární. Čím absurdnější zadání, tím zajímavější pro ně. Takže to je tak jako pro naladění se na toto téma. A následně je tam odkaz na internet, tak jak vidíte tady na slajdu, kde si můžou vybrat ze spoustu dalších online testů. A jsou tam opravdu takové absurdity, ale jak přežít útok zombí, takže opravdu každý si tam může najít jako něco svého, aby vy s tím můžete pracovat tak jakoby na dobrovolnické bázi, že příští hodinu, jestli někdo tam objevil něco zajímavého, nebo se mu tam líbila nějaká otázka, tak ji může představit pro ty zbylé spolužáky, a udělat z toho vlastně jako poslechové zadání, jenom jako takový, řekněme, jeden bod, jak by se zachovali v této situaci. S tím, že vlastně z toho online internetového testu už vědí, jaká je správná odpověď, jak přežít ty zombíky třeba. Takže to je jenom tak, jakým způsobem se s tím dá komplexněji pracovat. A do třetice je tady ještě ukázka z lednového čísla časopisu, kde, jak jinak, jsme se věnovali tématu Nový god i Rождество v Rusii,
Přičemž se zabýváme tedy reáliemi, je to aktivita zaměřená na video, s tím, že předposlechové cvičení, tady vidíme s těmi obrázky, jsou vlastně různé atributy spojené s tímto svátkem, je to pro nás vlastně podklad pro slovíčka. Takže jestli chceme, aby si zafixovali to gro o ruském novém roce, respektive Vánocích, tak to je vlastně představeno v těch na těch obrázcích. A pokud správně poslechnou si to video, odkaz, který vidíme níže, tak vlastně budou vědět, jak, nebo měli by tam odchytit, jak se řeknou tyhle věci. Plus pak vlastně následuje celý pracovní sešit, nebo pracovní list, pardon, s otázkami 1 až 10, jak tam vidíme, pro doplnění. Takže zase ideálně dá se to zadat jako klidně samostatná práce s tím, že můžeme pracovat na další hodině, projít to zadání a jakže se řeknou tyhle věci, vysvětlit si je z hlediska reálí, co to je ta třeba salát, selčpa, čůboj a podobně a pak jednoduše zkontrolovat zadání jako taková. Takže toč tedy k časopisu. Já se kouknu, jestli máme něco v chatu. A tady je dotaz, jestli je možné se dostat ke starším číslům časopisu. V principu to není problém. Stačí se ozvat a vlastně nabízíme i ta historická čísla, že se odešlo, myslím, zpětně až 3 roky je možný poslat, takže jenom se když tak ozvěte do chatu, kdo by měl zájem, já si to poznamenám a můžeme s kolegyní Janou Stejskalovou to vyřídíme. Tak a tady je něco ohledně řešení. A tady někdo odpovídá vlastně jak s tím řešením, kdy v rámci, ano, to mě nenapadlo takhle v rychlosti, děkuju, logicky. Když si tisknete to PDF nebo ho i rozesíláte, tak si vlastně vyberete jenom určité stránky, které si stáhnete nebo vlastně vytisknete a ty rozpošlete studentům. Nemusíte tak po nich vlastně chtít, aby se tiskli nebo prostě pracovali doma s celým tím PDFkem, ale jenom s určitýma těma částma. Takže takhle. Tak, my se od časopisu posuneme dál, protože online svět není jenom časopis. Asi nejdůležitější roli v online světě mladých lidí hrají sociální sítě. Bohužel až moc. Můžeme to využít v náš prospěch, aby se tam, aby na Facebooku netrávili jenom čas, řekněme, nic neděláním nebo takovým tím jenom poflakováním se. Můžeme jim ukázat, jsou facebookové stránky, jak pro vás, tak pro ty studenty, kde inspiračně se můžou seznámit nebo s ruštinou, s novými frázemi a podobně. Jsou tady celkem 3 odkazy, na ten první, ten bych doporučila pro vás, jako inspiraci, najdete tam různé typy, jak učit, co učit, jsou tam zajímavé odkazy, co dělat, například zajímavé doporučení pro ruské filmy a seriály. Druhý odkaz, výuka teďka ruština online, bych doporučila klidně pro studenty, tím to můžete uvést, když se tak brouzdají, už nevědí, co by na tom Facebooku. Tak pro začátečníky jsou tam krásně, jednoduše, graficky zpracované třeba nová slovíčka, nové fráze. A pro trošku pokročilejší je ten třetí odkaz. Ukázka z něho vidíme potom níže, učím jazyky, ruský jazyk, kde je to s oporou o angličtinu. Takže ideální pro studenty, že se tím procvičí jak angličtinu, tak ruštinu. Učí se tam zajímavým způsobem třeba různé frazeologizmy. Vidíme tam třeba balóce dybom, co by nový ruský frazeologismus, je tam krátké video, vyloženě pár sekund, myslím 20-30 sekund, kde ho použijí ve větě, kde je prostě jasné, kdy byste tenhle ten frazeologismus použili.
Že to je jenom pro inspiraci, jakým způsobem se dá blouzdat na Facebooku a přitom vlastně dělat něco do školy. A následně bych se chtěla ještě kouknout na to, že sociální sítě můžeme využít i aktivně, nejenom pro načerpání inspirace. Nevím, jestli jste zkoušeli, ale je poměrně snadné založit si vlastní skupinu přímo na Facebooku. Ono nějakým způsobem se to dá nasimilovat v rámci třeba našich školních různých platform a podobně. Nicméně ten Facebook přece má jenom jiné renomé, jiné jméno a pro ty studenty to bude možná něco víc než jako škola, jo? Že jim to přijde trošku víc zajímavé, byť to může mít třeba stejně, může fungovat stejně jako ty další platformy. Vysvětlím, co všechno tím mám na mysli, jak tím můžeme pracovat. Jde nám o to maximálně aktivizovat studenty. To znamená, jestliže si vytvoříme svou třídu, skupinu na Facebooku, nikdo jiný tam nemůže, budou tam vlastně jenom ty naši studenty. Ideální tedy prostředí pro to, kde můžou sdílet vlastní příspěvky, diskutovat. Můžeme to využít přímo pro odevzdání domácích úkolů, prezentací, sdílení všeho možného. Jednak my tam můžeme sdílet něco zajímavého pro ně, třeba překopnout nějaký zajímavý odkaz z těch frazeologismů, na což můžeme navázat pak na hodiny jako takové. Nabízí se tam určitě sdílet nějaká zajímavá videa. A může to být i platforma pro aktivní domácí práce s domácími úkoly. Kdy například vy tam napíšete nějaký příspěvek a vyloženě, co by domácí úkol, zadáte, ať to okomentují, případně, ať dokončí třeba větu typu, nějaký já online, a je to, co? Každý, ať napíše jedno slovo, jednu větičku, co to pro ně znamená výuka online. Tím, jak je ten Facebook a prostě tam konverzace tam nastavená, tak se k tomu můžou snadno rychle vyjádřit, že to je třeba hloupost, nebo s tím nesouhlasí a podobně. Je to interaktivní, jde o to vtáhnout je do toho, nebo vtáhnout je do tohohle světa a zapojit tam tu ruštinu, i kdyby na prostě takhle kratičký bázi. Jedna věc, co se mi osvědčila, zadávala jsem tam domácí úkol, když jsem napsala nějakou kontroverzní větu, když jsme probírali nějaké téma, a chtěla jsem po nich, aby se k tomu vyjádřili. A zadala jsem to vyložení časově, že Petr a Pavel, ať se k tomu vyjádří do čtvrtka. Lucie s Janou, ať se vyjádří k tomu, co napsali Petr a Pavel, o den později. Uděláte jakoby chronologický harmonogram, kdo kdy povinně se musí každý k tomu vyjádřit, plus spustilo to docela takovou hezkou konverzaci, kdy se vyjadřovali i ty, co nemuseli. No, tím, jak je tam to vlákno krásně, jako se zobrazuje. Chyby, nechyby. Jde nám o to, aby prostě psali rusky, vyjadřovali se k tomu. Vy se k tomu pak můžete vrátit samozřejmě na hodinách právě třeba k těm chybám, to, jestli tam jsou nějaké do očí bijící gramatické nesmysly, tak můžeme opravit. Ale nelpila bych na tom, aby to bylo gramaticky správně. Pointa tohodle je, aby to bylo pro ně zajímavé, aby se nestyděli psát právě i na úkor toho, že to bude s chybou. Je to jenom takové na okraj. A já se koukám zase do chatu. Jsem ráda, že ty odkazy na Facebook využijete. Já koukám ještě. Aha. Zpět někdo, kdo mě píčete o ty staré čísla. Je to všechno v elektronické podobě, takže prosím, když tak na e-mail. Respektive možná uděláme to takhle. Jestli chcete někdo starší díla časopisu, pozvěte se mi na e-mail paleta.petra@seznam.cz. Já to pak napíču. A napište mi svý e-mailový adresy, kam vám to přepošleme. Jo, je to elektronické verzi, takže neposíláme to tištěný, je to zdarma. Vy si to samozřejmě můžete vytisknout, rozdistribuovat nebo sdílet elektronicky. Jo, takže ozvěte se ještě jednou kaleta.petra
zavináč.cz. Tak a koukám na další dotazy. Pokud pásali můžete Facebook. Aha, tak tady koukám, vy jste se na to, to sama nevím, tady píšete od 13 let můžou být pracovní skupiny. Tak to se přiznám, že jsem nevěděla legálně, tak děkuju. A teď jsem si to vypla omylem, tak ještě zpátky do chatu. Tak, aha, a my budeme muset končit, takže jenom v rychlosti. V tom případě přeskočíme dál. Já jsem chtěla ještě upozornit na tabuli, jistě mnozí z vás budou znát, nebudeme mi tedy často vyzkoušet, ale určitě za sebe lobu jedna z nejlepších ICT záležitostí je tabule přes Google Docs. Na tomhletom odkazu můžete vlastně tam sami psát, používat jako tabulu rázu, nebo naopak vlastně tam skopírovat přímo nějaká cvičení, která vy potřebujete s nima rovnou procvičit, přičemž všichni studenti zároveň tam můžou doplňovat, nebo naopak udělíte přístup jenom někomu, dá se s tím vlastně testovat jejich znalosti a podobně. Takže to jenom k tomuhle odkazu a ve stručnosti závěrem. Jenom abych to takhle shrnula, bych chtěla říct, těch možností v online světě výuky je ohromné množství. Důležitější však, než jak učíme, je to, co učíme. Dejme furt na to, že to má být praktická příprava pro život, kde potřebujeme nějakou komunikaci. Jde o seznam slovíček, přehled času, aby studenti mluvili gramaticky 100% správně, ale jde o to, aby se byli schopni dorozumět, ať už ústně, písemně, aby uměli porozumět textu, písničce, člověku, prostě se domluvit. A mějme tohle na paměti právě i dneska, kdy samozřejmě je jednodušší jim dát zadání, vyplňte cvičení a doplňte koncovky časů. Nic proti ním samozřejmě ano, ale vyváženě furt jsme prostředníci toho jazyka a učíme je komunikovat. Takže tohle bych měla jako na paměti a podle toho volme metody. Zkoušejte si to, co vám vyhovuje, ne vždycky znamená nejmodernější to nejlepší, samozřejmě musíte se s tím nějakým způsobem stotožnit, najděte kompromis, který bude vyhovovat vám a vašim žákům a to bude asi ta nejlepší rovnováha, které můžete dosáhnout. Já jsem to jenom takhle rychle přeskočila, omlouvám se paní Nikola, jestli překračuju, přiznám si, že jsem nevěděla přesně, jak je to s časovou dotací. Moc děkuji, jakoby to v podstatě jste to řekla a moc jsme to nepřetáhli, takže je to v pořádku, děkuji moc. Jenom jsem chtěla poprosit, abyste napsala svou mailovou adresu do chatu, protože už tady tak...